Ahoj kluci, dnešním hostem je ředitel naší školy Miloš Kotát. Ahoj Miloši. Ahoj, zdravím všechny. Mě by na začátek zajímalo, ty jsi studentem naší školy? Ano, vystudoval jsem zdejší průmyslovku, pak jsem šel na fakultu elektro a pak jsem se postupně vrátil zase zpátky k nám sem na Příkopy jako učitel. A co ty a sport? Vím, že jsi milovníkem volejbalu, mohl bys nám říct své začátky? Jako každý kluk, tak asi mě nejvíc zajímal fotbal. Vzhledem k tomu, že jsem vlastně byl mimo pražský, tak jsem za žáky, za dorost hrál fotbal. Zdravotní důvody mě neumožnily teda sportovat dál vrcholově, i když bych to asi ve fotbale vrcholově nikam nedotáhl. Nicméně pak už jenom rekreační sport a rekreační sport jak v zimě lyže, hokej, brusle, tak v létě fotbálek, volejbal, vášnivě tenis. Volejbal vlastně jsem nikdy pořádně nehrál, začal jsem ho hrát až někdy kolem těch 18-20 let, když si u nás plácali holky volejbal, tak to se člověk musel zapojit. Že jo? Takže no, tam začaly moje volejbalové začátky a snažím se sportovat doteď, i když ne úplně už se mi to daří skloubit s tím, co dělám. No. Naše škola pořádá již několik let volejbalové turnaje. Mohl bys nám říct krátkou historii našich turnajů? Určitě. Pokud jsem tady působil vlastně jako učitel, tak společně s tělocvikáři jsme chodili hrát volejbal a dělali jsme volejbalové turnaje kantoři versus žáci, takže volejbalový turnaj jak vo Vánocích, Kapr Cup, tak velikonoční, o křižíkovo velikonoční vejce, to byl speciálně oblíbený název turnaje. No a vzhledem k tomu, že absolventi odcházeli ze škol a chtěli nějakým způsobem se podílet na tom sportování i nadále, tak jsme pak založili nový turnaj, který je vlastně už víc než 20 let tradiční, Křižík Open, což je otevřený turnaj pro bývalé absolventy a všechny přátelé školy, které tímto zároveň zdravím. Teďka mám akorát rok přestávku, tak snad to ještě zažijete. Práce ředitele je náročná i psychicky? No, dlouho jsem se rozhodoval, jestli vůbec jako do této funkce mám aspirovat. Řediteluju od roku 2014 a vzhledem k tomu, že mě všichni přesvědčovali, že se o to mám pokusit, no tak jsem se přesvědčit nechal, jsem dokonce teďka rád, protože člověk má možnost ovlivnit spoustu dění ve škole, což jako řadový kantor ne úplně vždycky měl, takže spokojenost s tím, co se nám daří. Na druhou stranu je to práce od nevidím do nevidím, takže neužívám si to doma tak, jak bych si užívat měl. A stres obrovský, protože prostě navazují na sebe jednotlivé akce. Teďka ještě v současnosti k tomu přimíchal covid, takže je to jako náročný, ale prostě každý zaměstnání je náročný. Klukům, jak zvládat stres. Spousta kluků je úplně deprimovaná, jsou v podstatě na dně a potřebovali něco na pozbuzení, můžu říct? Na dně jsou pochopitelně nejenom kluci, ale i pro učitele je to velice náročné. Já řeknu nejdřív z pozice učitele, snažíme se vlastně v tuhletu dobu, kdy je distanční výuka, vlastně co nejvíc ty žáky zapojit a pro nás je úplně ubíjející, když na té druhé straně se objeví pouze ikonky a ty ikonky moc nereagují. Takže i když z začátku jsem jako nechtěl vidět někoho na druhé straně, aby nám to nebralo data a podobně, tak teď už trvám na tom, že teda vidím, kdo je na druhé straně, přesně, aby ta komunikace byla vzájemná a byla příjemnější.
zvládat stres, no, dělat si všechny věci, které člověk potřebuje, ale zároveň si dělat něco sám pro radost. Jo? To znamená, bohužel teďka to sportování bylo brutálně omezeno, ale šlo aspoň se jít proběhnout. Jo? Takže já nejsem třeba přívržencem běhání, já k tomu musím mít prostě balón jakýkoliv velikosti, takže honit se za míčem mně přijde jako zajímavější. Nicméně v tuhle dobu prostě aspoň se člověk musel jít proběhnout do lesa nebo do parku tak dál. Ono i chůze, i jenom to, že prostě člověk dejchá vzduch a sundá si na chvíli tu roušku, tak ten mozek okysličí a je to pozitivní. To jsem rád, že to slyším. Vidíte, i takhle vytížený člověk si vždycky najde aspoň malinkatý čas na ten sport. A s tím bych se chtěl sám rozloučit. Vy ten čas máte taky. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se příště. Tak, krásný den všem a mějte se.